Ahoj, vás všichni zdravíme, tady Vojtkovi. My jsme se vydali na rodinný výlet do Energylandie, do Polska, do zábavy. Ano, ano. Co pak? Jo, ty chceš zase točit? Ty chceš zase točit? Za chvilku. Bylo to tady úžasné. Chceme vám jenom tak lehce naznačit, co tady všechno můžete zažít. Je tady spousta atrakcí. Vlastně jsme tady s dvouletým, se sedmiletým, s dvanáctiletou, kterou nemůžeme ukázat, až po mně 50letého. A všichni jsme se tady užili. Nejezděte tady asi na den, to prostě se nedá. Je to obrovský, je to nádherný, je to úžasný. Zítra nás čeká druhý poslední den, takže už víme kam jít. Počkej, ještě vydrž, Náťo. Víme kam jít. A pojďte si s náma prohlédnout, co teda všechno můžete tady v Polsku v Energylandii vidět a zažít. No a my nemůžeme naši návštěvu nezačít nikde jinde, než tam, kde je to pro ty úplně nejmenší. My samozřejmě musíme nejprve uspokojit děti. Takže Benjo. Ahoj. Hejnáka. Na tanku, jaký to bylo? To dál, ale já ne. A my se konečně dostáváme do místa, kde jsou trošku atrakce pro nás. Půjdeš? Půjdeš? Yeah. Jednu a pak zase na labutě. On jdem teďka zrovna na tuhle červenou. Není to samozřejmě zdaleka ta největší, ale už teď budí respekt. Tati, co? Na vodní. Ty chceš na vodní? Jo. Popojím na vodní. Tak jaký to bylo? Dobrý. Co bylo nejlepší? Nevím, bylo to super. Bylo to super? Tati, no. Tak jaký to bylo? No, hrozně mě překvapilo, bylo to pecka, strašně jsem se bála úplně zbytečně a nejhorší bylo, nebo nejlepší bylo, že jsem si myslela, že to bude strašně dlouhý, když na to takhle koukám a to byla prostě 10 vteřin na čau. A to je vlastně ta dráha, kde ty nesedíš, ale kde visíš, že jo? Jo, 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 jo. Že vlastně jedeš po horní kolejnici, tak já jdu na to. A my jsme právě po obídku, tak jsme si říkali, co dáme za atrakci? Něco klidnějšího. Něco klidnějšího, abychom to hned ze sebe nevyvrhli. Jdeme nahoru a máme na dlaní celou Energylandii. Tak my jsme tak jako na konci dne a čeká nás tohle. Tadle šílenost. Je to trošku proti sluníčku, ale obrovská, jedna z těch větších drah. Strašně se těším. Myslím, že to bude takové hezké završení dnes. Uvidíme. Energylandia, den druhý, je, kolik je? Ani není ještě 10? Je právě 10. Tolik, kolik je a začíná váš oblíbený televizní pořad s Romanem na cestách. My jsme opět tady. No jo, celá naše parta. Celá naše parta z Řitky a první atrakce, na kterou se chystáme, je tato nejvyšší horská dráha. Jak se jmenuje? Proč ten Hyperion? Hyperion. Ale proč ten množný čas? Myslíš množné číslo? Sakra, proč ten množný číslo? Protože ty půjdeš taky, ne? Já nejdu určitě. Ne? Začala včera ta modrá. Já se těším jak blázen, jak malej. Vítajte v Energylandii. Jdem na tu největší? Ne. Energylandia. A?
to nevím, jestli děláme dobře. Tady ten nejvyšší bod. Té dráhy, ze které ten sešup dolů, tak ten má prý 70 metrů. Tak máme to za sebou, tady se svou sousedskou bandou jsme tohle absolvovali, Zadru, v 70 metrech, tak co? Počkej, nezdív dáma. Je to... Super, i pro holku? Je to super, ale jsem rozlámaný jak prasně. Je to krásný. Je to fakt jako pecka. Proti tomu je tohle. To je takový dráček. No a my tady máme někoho, kdo taky sjel Zadru. Tak jaký to bylo? Tati. Ale takový větší řetiskáč. Co? Ne. Tati. Co? A teď jdeme ještě na Hyperior, tuším, že se tak jmenuje. Horská dráha je tady taky obrovská, jedna z těch dvou nejvyšších, ale podle mě to bude taky tak v těch 70 metrech. Tak ty už se ani nebojíš? Ty to využíváš. Říkám, že se už tolik nebojím. Jsem tady se sousedem dala Zadru a říkala jsem, že by to mělo být Zadara, ne Zadra. Neuvěřitelně se těším. Moc. You can see the writing on the pavement. Your kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. Tak. Ano, tak my to máme za sebou. Bylo to úžasný, co? Byla to pecka. Byli jsme tu 2 dny. Dokážu si představit, že bychom tady strávili ještě 1. třetí den. Za den bychom to nezvládli všechno. No, to co? My jsme to ani nezvládli za ty 2. No, v podstatě ne. Nebyli jsme na všech atrakcích, ale samozřejmě na ty naše nejoblíbenější jsme chodili několikrát opakovaně. Teď naposledy na tu nejvyšší Hyperion se to jmenuje? Hyperion? To byla úplně naprosto šílená. Byli jsme 2x s Éďou. Byla to paráda. Spali jsme tady vedle kousek Colors Apartment, se to jmenuje, co? Ne. Tady mami. Tady mami. Je tady spousta apartmánů kolem, v okolí. Na Bookingu není problém něco sehnat, co se týká cen. Malej to měl za 5 korun. Tady junior to stalo, myslím, 129 zlotých, což je krát 5. A my jsme to měli, tuším, 169 nebo... Jo, už jedem! Nebo 179 zlotých. Ale samozřejmě, když si koupíte tenhle vstup, tak máte pak všechny atrakce zdarma. Na nic se nepřiplácí. Ceny jsou úžasné, i co se týká jídla. Myslím, že to tady je levnější než u nás, i co se týká benzínu a potravin. Takže úplná pohodka. Tak se sem zajďte. Tak se mějte hezky. Ahoj, díky, ahoj, že jste se dodívali. A jestli si to zasloužíme, tak nám dejte like a nějaký zvoneček a odběr. A zvoneček. Tak ahoj. A přijeďte sem.